byly činěny takové dotazy z řad čtenářstva i z kruhů, zda dlouholetým soužitím vaším, tedy s paní Chodí, nenastal u vás určitý proces. Lidově obsatelný jako jakási podpantoflizace. To je vyloučeno. Vyloučeno, dobře. Tedy je pravda, že dlouholetým manželským soužitím dochází řekl bych, k takovému názorovému srůstu. Srůst? Ty názory novomanželů, které po svatbě jsou mnohdy od sebe až diametrálně vzdáleny, se neustálým manželským soužitím zbližují, až konečně ty její nabudou vrchu. Jo. Srůst. Já jsem tomu čelil již v dobách svého mládí. Mluvte prosím pomalu, stenografuji. Já jsem tomu čelil v dobách svého mládí, když jsem se ženil, že jsem se již tehda dohodl se svojí tehdejší ženou, později manželkou, potom Chotí, nyní paní. Ale to je stále táž, soudružka. Stále táž. Jsme se dohodli, že o všem budeme rozhodovat společně. To je velmi moudré, mistře. Ono o těch banalitách, o těch běžných podružnostech denního života a o těch důležitých věcích, že budu rozhodovat já. A ty podružnosti, to je například... No podružnosti jako například co s penězi, které vydělám, nebo kam na práci, nebo kdy smím odejít, tak kdy se musím vrátit, ty maličko. Běžné přední věci. Když to takové důležité věci, jako například, jaký je náš poměr k Tajvanu, to dělám já.